Vždycky ráno, dámy a pánové, dnes je středa 26. října od mikrofonu vás ze společnosti XTV Zdraví Jaroslav Brychta. Tak, včera neúplně veselá sánce, vidíme, že v Americe se nám to docela dost červenalo. Dow Jones minus 23, S&P minus 1,4 a Nasdaq minus 2,4 Nasdaq která včera solidně spláchnuli ty výsledky uh, alfabetu, který se nakonec propadlo 9,5 což vypadá jeho nejhorší sánce za poslední stát rok takže uh, ty výsledky ten trh úplně nepobral, my jsme včera ráno se tady tomu věnovali, myslím, že v tom aftermarketu klesali okolik nějaké 4%, nakonec teda uzavřeli minus 9, takže byl docela solidní výplach. Uh, asi trošku přehnaná reakce, vzhledem k tomu, že uh, ty výsledky to advertisement smysl byly moc pěkné, ale ten cloud prostě uh, trošku podstřelila a trh, trh je prostě stres, ale úplně nehorázně za to, takže Vidíme, co to bude dělat dál. Každopádně ten alfabet včera sebou dolů vzal i ostatní technologické akcie. Ztrácel tam Amazon minus 5,5, Nvidia minus 4,3, Meta minus 4,1, Broadcom minus 3,5 a další. Plus samozřejmě včera tam byly další výsledky, pár z nich bylo horších, pár z nich lepších, Thermo Fisher minus 5,4, ADP minus 9% včera taky po výsledcích. Um... Waste Management reportoval výsledky, ten naopak rostl o 6%, takže docela se nám to tam, uh, docela se nám to tam hýbalo, PayPal minus 5% včera, a ještě Intel minus taky 5%, AMD minus 5,5%, takže no, Tesla minus 1 takže se to sypalo všechno a ty technologické akcie klesaly nejvíce, proto ten Nasdaq tak výrazně ztrácel. A do toho, aby toho ještě tam nebylo málo, tak nám zase začaly růst ty výnosy z dluhopisů proklaté. A ty se u těch desetiletých splatností běhou na 4,95% a zpátky se blížíme k těm 5%, s tím, že um, tam byla ještě včera nějaká neúplně vydařená aukce amerických dluhopisů, myslím, že pětiletých poptávka po těch bondech byla mizerná, jo, tak bylo nezvykle moc papíru na knihách těch primary dealerů a to taky úplně nedodalo důvěře v nějakou no, držní situaci na těch bondech a prostě ta nabídka je vysoká, poptávka je nižší a hold, tak ty výnosy nám zase začaly včera trochu stoupat, takže v tomhle tom to nebyla úplně šťastná sánce. Samozřejmě včera nám pokročovala výsledková sezóna a v aftermarketu Reportovala své výsledky za minulé čtvrtletí. Meta, která dala moc pěkná čísla, pojďte se na ty tržby, jo? ty růsty, single digit, dokonce jako minus jsou záporné růsty, ty jsou, ty jsou z toho minulého a letošního roku, tak teda ty jsou minulostí, protože tržby Meta rostly o 23% meziročně. A zisk 11,5 miliardy. Jo? Dali moc pěkný být, jak na tom EPSku. To bylo, já tady mám to Adjusty, ale oni, to, to, to gap EPSku bylo 4,39 dolarů na akci, což bylo 80 centů nad koncenzem. A tržby na těch 34,1 miliardy byly nějakých 700 milionů nad koncenzem, takže to bylo fajn. Provozní zisk se výrazně zlepšuje. Aktuálně už ty marže dosahují 40% proti loňským 20%, takže velký progres tady. No a potom měli strašně dobrá ty user čísla, protože family, daily active persons, oni to nazývají, tak rostly na 3,14 miliardy, a to je o 7% meziročně. Family Monthly Active Uh, Persons rostly taky o 7% na téměř 4 miliardy. A dokonce i uživatelé Facebooku Daily Active uh, tak jim rostou o 5%. Takže tam ty metriky jsou moc pěkné. Uh, lidi to pořádku podívují, používají. Jo? Ty predikce o tom, jak Meta odchází a Facebook, Facebook to už bude používat, tak se jaksi uh, ukázaly jako předčasné. Jinak z dalších věcí uh, Reels pri uh, stojí za více než 40% růstu času stráveného na platformě a už jsou konečně net neutrální pro celkové tržby z reklamy. jenom připomenu, oni po té, co zavedli Reelsy, tak protože ten nástroj nebyl tak dobře monetizován, jako ty klasický ty Insta a tak dále, tak jim to jako negativně to zavedení Rilsu se projevil na příjmech z reklamy, ale teďka už je to neutrální a teď už by ty Reelsy naopak měly přidávat. Takže to užívání těch Reelsů je vysoké, takže to zvládli, dokonce ta, ta, ta net neutralita je dříve než původně predikovali, takže teď už to bude stát jenom lepší s těmi příjmy z reklamy. Ad imprese, a mám tady zase ten graf, ten náš takový hezký, a, tak ty vrosly meziroční o 32%, což je lehké zpomalení toho meziročního růstu z a, minulého kvartálu, tam to bylo snad nějakých 34%. A cena uh, reklamy klesla o 6% pouze, takže uh, to tam pořád spou, prostě L106 tu reklamu, na uh, chvilku už to bude jenom všechno reklama, <laughs> žádný obsah. <laughs> nevím, jak, nevím, jak moc dlouho tohle prostě jde navyšovat, protože opravdu je tam to hrozně moc, ale uh, a hodně to asi bude souvícet i s těmi, s těmi DLC samozřejmě. <laughs> jak lidi prostě pořád kruli, s tak tak uh, tam se ta, ta reklamový vyskytuje taky čím dal časí teď. Potom, co je tady zajímavého, no… Uh, každopádně ta reakce na těch Tezí byla jako, jako zvláštní, protože akcie bezprostředně po tom zveřejnění toho reportu no, tak vlastně rostly o 4%, ale nakonec tu včerejší zakončili zakončily na minus 3% a zdá se, nebo ten narrativ je asi takový, že je to proto, že společnost varovala před nejistým ekonomickým prostředím, ve kterém chce ale i tak pokračovat v masivních investicích do VR a AI a do infrastruktury a do všeho možného. Uh, tohle zaznělo na tom Ending callu. Oni teda snížili taky výhled pro výdaje na no, letošek o miliardu, což bylo pozitivní, nějakých 88 miliard, ale na příští rok signalizují výdaje ve výši 94 až 99 miliard dolarů. dolarů takže ten spend zase uh, začne růst. Um, Což možná, já si úplně přidalo nějak jako no, akcenářům, že víme, jak to bylo v tom roce 2021, ale teď teda by ten spend měl růst snad konečně taky už i s příjmy, nebo s tržbami, takže ty marže by se snad mohly držet. Uvidíme, jak ta situace bude se vyvíjet. A jinak guidance na Q4 měli plus minus ve chodě s koncentrem. Takže Čísla moc pěkná, meta se zvedá, ty příjmy z reklamy rostou hezky, a tady to všechno jako co funguje. Já tady mám ten jejich slide deck, můžeme se spolu na něj podívat ještě, na ty věci, které oni vlastně reportovali. Takže tohle jsou advertising revenue by user, podle těch geografií. Vidíme, že teda i ta Evropa už se jim zvedá, mají rekordní. Ne, nemají rekordní, tak měli ještě více vlastně, vlastně celých. Ale Evropa si jim pěkně zvedá na těch, na těch tržbách. Uh, tohle jsou segmenty. vidíme, že uh, Reality Labs jim vydělali na tržbách už 210 milionů euro, teda dolarů, ale bohužel uh, operating loss je 3,7 miliardy dolarů. Takže tady je to pořád černá díra s uh, jménem Reality Labs, tak pořád vlastně Uh, miliardy dolarů každý kvartál. Uh, potom tady vidíme ty expenses z percentage of revenue, tak pěkně klesá, takže to je fajn, taky s příspění toho růstu tržeb samozřejmě. Um, net income 11,5 miliardy, ten se pěkně zvedá, tady máme to EPS, teda. Capex na rok 2023 nějaký 20 miliard, Teď se nesou pejstý, kolik na ten příští rok, ale to se všechno probere potom s Tomášem, až budeme mít to povídání. Tady jsou teda ty family daily active people, tohle je všechno jako moc pěkně roste, ty metriky. ARPU nějaký 8,7 dolarů, taky se jim to podařilo zvýšit. Tady jsou Facebook daily active users. ARPU pro jednotlivé regiony, Amerika 56 dolarů, Evropa 19 potom je Asie 5,1 a rest of the world 4,2. Takže, a tady máme ještě to free cash flow, nějakých 13,6 miliardy free cash flow během, během Q3 23. A máme tam i nějaký info bybecích, no ty si už to tam Bloomberg updateoval, pro zajímavost. A Buybacky byly v tom minulém kvartále. Nemám je tady ještě uvedené, tak nevím. Um, ale určitě nějaké byly. No, takže výsledky mety jsou za námi. Ta čísla fajn, ale říkám, reakce trošku jaká rozpačitá je s tím včerejším pádem akcie, tak jo, včera nějaké minus 4%, ty teď zatím minus 3. Takže taky docela pěkná korekce na, na metě. Ale je zjevné, že, že se to za COVID podařilo naprosto krásně otočit a uh, ten pesimismus z toho loňského roku se teďka jeví jako strašně, uh, <laughs> strašně jako hloupý v podstatě, ale, ale ten teď s pohledem do světa, samozřejmě, ale když si vzpomeneme, všichni se meta prodávala za 100 dolarů, za 90 dolarů, jak, jak kolik těch věcí kolem bylo, vlastně bylo špatně a teď jo, nějaký TikTok už teďka to neřeší, prostě, jo, ta reklama se taky zvedá, a tak no, to trošku zlomil s tím spendem a šel do sebe a najednou prostě vlastně meta, já nevím, ta akci, kde se to 300 dolarů nebo něco takového. 299, takže e, tohle je pěkný příběh, no, e, za ten za poslední 12 měsíců meta vlastně. Teďka už se budeme blížit výročí ročnímu toho low z října a od té doby meta udělala nějaký 236%, takže e, moc pěkné. No takže my tu máme za sebou, uh, jinak včera ještě tam bylo pár dalších věcí, reportoval výsledky třeba uh, Boeing. Ten teda um, vykázal uh, větší ztrátu, než trh čekal. Uh, EPSko bylo nějakých minus 30-26 dolarů, uh, tržby rostly o 13%, 13,5%, ale byly asi o 200 milionů pod koncenzem no, nějakých ostácelých 1 miliardách. Potvrdili ale, ale, guidance, takže jim to u toho trhu docela prošlo. Letos čekají provozní zisk mezi 4,5 až 6,5 miliardami dolarů a free cash flow mezi 3 až 5 miliardami, což je teda solidní rozstvil, protože už je vlastně třetí čtvrtletí. Segmenty vypadaly následovně. Commercial airplanes jim rostly meziročně o Uh, defense, Space and Security jim rostly o 3% a Global Services jim rostly o 8,6% uh, Vyrobili nějakých 105 komerčních letadel 70 737 7 19,7,8 nevím přesně jak tady počítají, každopádně uh, každopádně mají pořád naprosto šílený backlog ve výši 549 miliard dolarů. Přes 5100 letadel to mají asi tak na 5 let dopředu. vystaráno, takže ten backlog tady v tomto ohledu je moc hezký. No a pak mě včera zaujala ještě německá Deutsche Banka, která taky reportovala své výsledky a ta teda vyrostla v reakci na ta čísla o 7%. Ta čísla byla normální, zisk něco přes miliardu euro, a hlavně díky vyššímu net interest income. Každopádně tam zaznělo pár zajímavých věcí. Banka totiž prý snižuje své risk weighted asset a dopad risk weighted asset nějaký 10 miliard euro, mám pocit. A hlavně dopad Basel 3 má být prý nižší než čekali, což by jim prý mělo umožnit uvolnit nějaké 3 miliardy euro kapitálu, který chtějí dát zrychleně akcionářům. A 3 miliardy kapitálu, to je nějakých asi 15% market capu, takže to je hezký dádeček a teda Deutsche banka včera v reakce na to moc pěkně, moc pěkně rostla, takže v Evropské banky, přestože stále je tak nějak jako pod dekou, tak tohle byla taková pěkná, pěkná výjimka, řekněme, během té včerejší sánce. No, když se podíváme na makro kalendář za ten včerejšek, tak jsme tam měli německý index IFO, ten byl trošku lepší, než se čekalo. Měli jsme tam Um, zasedání Kanadské centrální banky, ta teda nepřekvapila, ponechala se bez změny a ještě prodeje domů ve Spojených státech, které příjemně překvapily domů, nových domů. Uh, ty rostly, jo, jsme se bavili taky dříve, že ty, ty nové domy uh, se staví, ale ty starší se moc neprodávají, takže tady to pořád zase tím platí. No a um, Ještě teda, tohle jsem chtěl zmínit, no a jinak ještě pár věcí, co jsem včera tak jako zachytil, začalo jsem také zajímavé články, tak se k tomu chvilku vrátím, A jeden ten z nich byl na Bloombergu, tady tenhle, ten byl k Číně a k vlastně zákazům v oblasti polovodičového průmyslu a v tom článku se zabývali tím novým telefonem, čínským Huawei Mate Pro 60 mám pocit nebo něco takového, který má prý v sobě až překvapivě kvalitní mikroprocesor, který je mnohem výkonnější, než si původně Spojené státy vlastně mysleli, že Čína dokáže vůbec vyrobit. Je to údajně na bázi 7 nanometrů a je to vyrobené pomocí ten procesor nebo ty čipy pomocí DUV nebo DUV technologie od ASML, to je to Deep Ultra Violet, to jsou ty Deep, Ultra Violet mašiny. A ASML má restrikce na vývoj EUV mašin, které jsou používány v tom cutting-edge procesu, který využívá třeba Intel nebo TSMC, ale ne na, ne na ty DUV. Jo. A Čína byla prý schopná nějak modifikovat ty DUV stroje. A i když je ten proces prý strašně nákladný výroby a prý špatně skalovatelný, tak Čína je zdá se ochotná do toho jít, protože ty procesory vyrábí prostě státem kontrolovaná společnost SMIC, takže nějaká ziskovost není úplně priorita. že? Oni vlastně byli schopni, přestože jsou vlastně nějaké náklady, modifikace těch mašin, mašin, vyrobit takhle kvalitní procesory, co si vlastně Američani mysleli, že by neměli být schopni toho. Takže to bylo zajímavé. Co mě na tom zaujalo nejvíc, tak pamatujte si, jak jsem tady pár dnů zpět byl překvapený, jak obrovský podíl měla v tom minulém čtvrtletí Čína na tržbách ASML, tam to bylo asi nějakých 46% nebo něco tak údajně Čína nakupuje těch DUV mašin, bo z těch DUV mašin prostě všechno, co jenom může, aby měla dost zásob, pokud by přišlo nějaké další zpřísnění těch opatření, třeba na vývoz právě těch Deep Ultra Violet strojů. Jo, Tohle si myslím co vysvětluje. Těžko říct, je, je to jenom moje spekulace divoká, ale možná dokázala Čína trošku popostrčit, nebo dokázala asi mohlo Čínu trošku popostrčit v té frontě objednávek, aby ty DUV dokázali vyexportovat ještě dokud můžou. Jo, možná. Navíc, samozřejmě, asi to byl problém, protože teďka ten segment zpomaluje, tak možná pár těch objednávek jim mohlo ne vypadnout, ale přesunout, přesunout se třeba trošku dál v té frontě, jo? takže um, asi i proto jo, ten podíl Číny na těch tržbách ASML roste. Uh, teď otázka, jestli je to dobře nebo jestli je to špatně, uh, že pokud by ten zákaz přišel, tak uh, i na ty dvčka, tak samozřejmě dobře je to, že už to asi ASML nebo dobře pro ASML teda, uh, že už to jako velkou část toho nebo nevím jakou část, ale uploadly. Na druhou stranu, um, to trošku možná maskuje jo, případné zpomalování uh, v tom segmentu um, uh, těch, těch mašin, které se velmi prodává. Těžko říct, jo, ale každopádně mě, to mě docela zaujalo. No a potom ještě jedna věc, tentokrát na Wall Street Journal, to je spíš taková, taková zajímavost, taková vtipná věc. Uh, tenhle ten článek um, na Wall Street Journal je tentokrát ke dluhu, který bankám vypaluje díru uh, do jejich bilance a jedná se prý o dluh Elona Muska, představte si, kterému banky půjčily 13 miliard dolarů na převzetí Twitteru, to jsme tady už dřív se o tom bavili. E, banky ale prý dosud si nebyly schopny tenhle ten dluh prodat a jeho fair value mezi tím samozřejmě výrazně klesla. E, jednak díky rostoucím výnosům, ale hlavně kvůli tomu, co se s Twitterem dělo po té, co ho Musk převzal a společnosti vypadla spousta zadavatelů reklamy a a nikdo ten dluh nechce úplně moc kupovat. Je to takový spíš už jako junk a um, jo, nikomu se o tom moc nechce. Takže prý Maskovi půjčili hlavně Morgan Stanley, Bank of America, Barclays, nebo ještě pár další bank zamotaných, které jsou na tom dluhu kolektivně ve ztrátě, která se šplhá už ke dvěma miliardám dolarů. Stane se. <laughs> Takže to tohle, tohle jsem chtěl ještě taky zmínit. No, jinak já ke včerejšku toho moc nemám, více už. Když se podívám na FX, tak s těmi rostoucími výnosy se zase trošku probral americký dolar, který dokázal zpěvňovat na páru s eurem. Během včerejška rostl také vůči libře a už jsme taky na 150 -kou na jenu. Zatím tady žádná intervence, každopádně hranice 150 jenu překonána, tak rychle, rychle by měla začít bankoučepet hasit, než začne si myslet, že, že, že může výš. Teda Kanaděn taky včera ztrácel, Austrálie nám taky ztrácel na pár s dolarem, nebo taky, Kačka taky, všechno nám ztrácelo vůči dolaru, který rostl neohroženě. Eurokor na nějaký 24,60, zlato se drží pořád, navzdory silnějšímu dolaru už nějaký 1988 dolarů, stříbro 22,90, ropa 85 dolarů za barel, <kým> A tohle jsou potom tedy indexy. Vidíte, že S&P 500 už se nám teda propadá docela hezky. Se jsme vlastně prolomili už tohleto low z konce září a teď jsme teda na nejnižší úrovni od konce května, Nic takového. Takže 4180 dolarů. Tak se nám taky klesá, Bitcoin se drží na 34 a tisících Ethereum, nějakých 18 dolarů, nad gas přes 3 dolary, takže tolik ještě asi k, k tomu FX. No a dneska tam teda máme ADP, teda HDPčko ze Spojených států, máme tam zasedání Evropské centrální banky, ta by měla teda sazby ponechat bez změn na 4,5%, ale přiznám se, že já teďka vlastně ani nevím, jak jsou nastavená ty očekávání, tak pojďme se jenom podívat pro na eurozónu a co vlastně ten trh čeká od té Tak, když se podíváme na odhady analytiků, tak všichni čekají, že to ponechají bez změny. Dobře, tak tam to asi docela jednoduché bude. Mělo by být. A, ale uvidíme, co nám řekne samozřejmě Kristina Lagardová. Potom projeví nějaký centrální bankéřů ještě dalších a samozřejmě výsledková sezóna a dnes máme Amazon. Máme tam Amazon Water Marketu, máme tam taky Inface Energy, to jsou ty soláry, to bude zajímavé. Intel, Ford, Chipotle, tam máme uh, Southwest Airlines, Altria, Hershey's, UPS, Royal Caribbean, takže se máme opět na co těšit. Tak a ode mě je to tím pádem všechno. Jenom tak jako čekneme ještě um, futures, jestli tam neodhrává nějaký něco, něco děsivého. A a no, je to úplně ideální, na zdačinu z 1% dnes ráno. A Amerika nám taky trošku klesá, takže... No, v Evropa taky. Takže ten sentiment zatím teď ráno, řekněme, by mohl být lepší, jo? <laughs> Ale uvidíme, jak to otevře potom. Dobrá, odejme to všechno a jdeme na vaše dotazy. Tak, ohledně výsledků Coca-Coli a těch léků, chci poděkovat za shnutí, které provedl jeden posluchač a bylo super. Osobně si myslím, že ne všichni budou chtít aplikovat ten přípravek injekce. Časem to půjde do tablet a to je asi jisté, ale jak jste zmínil, jsem si jistý, že rodiče to budou chtít spát do dětí a stejně pokud rodiče půjdou do, do fast foodu, tak si stejně něco dají. Třeba ne kolu, ale kafe či tak něco a pak to máme rozvojové trhy ještě. Jasně. A ono v těchto tabletkách to ale myslím je, to vám tady myslím psal tady Tomáš. Jo, OK. A uvidíme, jaký bude ten dopad. Tak, Mikuláš, krásný den. Naděj, díky za ohodnocení portfolia v komentářích. Jsem zjistil, teda, že jsem to kupoval draze, ale tak to se rád dělat. Chci se ale zeptat, na jaké procentuální velikosti hotovosti obvykle sedíte, kterou máte připravenou na další nákupy, případně jak se toto procento mění v závislosti na situaci na trhu. Díky, hezký den. Um, nemám nějaký pevný limit, teď to je 15% asi. Uh, bylo to víc, že já jsem, jak jsem třeba převáděl ty věci z toho krypta, tak jsem měl prostě vlastně nějakou jako cache A to jsem postupně na těch akcí spál, a ty, tak je to tak nějak jako, by tam sedí na těch 15% a, a, je taková moje nějaká, nějaký polštář, který mám. A ani nevím proč, prostě protože mi to přijde tak jako pro mě zatím, za této situace ideální. A, Doufám, že se mi ho podaří snížit, ale k tomu by mi musel trošku začít trh spolupracovat se mnou a uh, musel by začít trošku více klesat. Tak uh, a ještě jsem se chtěl zeptat, zda si myslíte, že zda by mohl Amazon překonat očekávání v Q3? Vím, že je to otázka, na kterou není přesná odpověď, uh, ale spekulují long. Uh, tak většinou ty společnosti to očekávání překonávají, takže uh, spíš ano. Ale viděli jsme třeba i, že teď u té Mety nebo u toho Google, tak přesto, když to není nějaký úplně super kvartál, tak ten trh není, není nadšen. Tak uvidíme, jak dneska dopadnou. Tak k tomu polskému akciovému trhu je tam tento rok jeden obrovský skandál ohledně ukrajinského Kernel Holdingu, což je největší zemědělský podnik v Ukrajině, zalistovaného na varšavské burze pod tykerem Ker. Čeká se na rozhodnutí polského regulátora, jestli povolí stažení společnosti z burzy. Majoritní vlastník nejdřív ve společnosti vyvedl za několik desítek milionů USD pozemky do kyperské firmy. Uh, cena bydle minorit cena byla dle minorit výrazně podhodnocená. A oh, to jsou také harvardské fondy, takový co? <laughs> Style. I <laughs> tunel, tunel pěkně, no. Zajímavé. V po Polsku jsou striktní pravidla na nucený odkup a minority se postavili proti stažení z burzy, tak se majoritní vlastník rozhodl vydat nové akcie. Před vydáním nových akcí se cena akcie pohybovala kolem 17 polských zlotých. Podmínky byly takové, že akcie mohlo upsat pouze několik největších kvalifikovaných akcionářů. Minoritám nebylo dovoleno nic. Cena za nově emitovanou akci byla kolem 4 zlotých. okej. Okay zajímavý. A minority byly zředěny takovým způsobem, že už nemohou nic blokovat. Cena akce na burze se není pohybuje kolem 7 zlotých, nyní se čeká na rozhodnutí polského regulátora. Učení takové, že je třeba sledovat chování akce majoritáře a velikost jeho podílu. A tohle je hodně wild, to jsem nevěděl, díky za info. A je to přesně jak říkáte. Musíte těm lidem trošku důvěřovat, které jejich je, business vlastníte. A pokud pokud jsou hodní, tak to je vždycky problém, no, může být problém. Tak, každopádně díky za, za zajímavé za info, neviděl jsem vůbec, že to, se tam děje. Tak, prosím o info ohledně příkladu firmy HES. E, pokud bude odkoupena za vyšší cenu, než se teď nachází, pak to znamená, že to mám koupit a zaručeně vydělám. A samozřejmě, e, že je to myšleno za cáskou, ale prosím o vysvětlení, jak vlastně tohle jako akcionář pocítím, pokud firma, kterou mám, stojí pět dolarů a má i firma ji koupit za 7. Uh, teoreticky, pokud ta akvizici skutečně dojde, tak uh, zaručeně vyděláte, problém je v tom, že my vlastně až do toho samého, do té poslední minuty, kdy ta, ta akvizice dojde, nevíme, jestli k ní dojde. Uh, tam je vždycky nějaká malá šance, že k ní nedojde z nějakého důvodu, většinou to je nějaký regulátor, který řekne, ne, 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 jste moc velcí, zapomeňte. Takže, um, jo, tohle je standardní věc, často tyhle ty prémia tam jsou u těch akvizic, právě protože to není, vždycky to není úplně zaručené. Vy, vy si podívejte se na to, jak se, co se dělo na tom Activision Blizzardu. Tak uh, jo, Bitcoin je dlouhodobě dobrý, ale na XTB, ne na XTB, protože jsem si počítal, kolik procent bych měl vy, a vypočítal jsem to na 69% a u XTB mám 33, takže pěkný ne. poplatek, doporučuji koupovat někde jinde nebo si tam nechat více peněz. Uh, Jo, s tím se dá souhlasit. Prostě, jestli chcete mít buy and hold krypto, tak to kupte na burze v vozovkách fyzicky, hoďte si to do hardwareové peníze, kam mějte to tam, tam uh, XTB to má asi na páku, že jo? takže tam je to spíš jako tailing instrument. Tak. Uh, ahoj všem, k výsledkům z úterý, Logitech také zveřejnil výsledky o 13%. zajímavá firma, každý zná, asi používá produkty, bylo by možné, prosím, na ní mrknout, díky moc. A Logitech, každé, tak projedeme rychlosti. A to už je možné klávesnice, myší, sluchátka, joysticky, zároveň ještě. Tady máme nějaký čísla jejich, žádný dluh. Dobrý, Jdeme dál. A jdeme na... Maže mi to dotazy. A jdeme na Radka ze včerejška. A na jeho čipotlý příspěvek, který byl velmi, velmi dlouhý. A já jsem si proto řekl, že si na něj dám trošku čas. A jak jsem řekl, jak jsem udělal, včera jsem si uvařil pěkně čaj večer a <laughs> přečetl jsem si to, Uh, tenhle ten uh, radku v Elaborát. Mám tady radku, mám tady poznámky. Doufám, že se nebudete zlobit, že to nepřečtu celé. Já jsem si to tady označil o žlutě, co mi přišlo zajímavé a mám skoro všechno označené, jakože. Takže vezmu jenom tady uh, ten výcud, se, Ti, kteří si chtějí přečíst celý ten příspěvek, tak mrtěte se, včera jsem to tam tak jako sdílel, že jste se to mohli Takže Každopádně ten příspěvek je velmi kvalitní radku a bylo to moc pěkné čtení, když to je na tom Wordu, jsem to překopíroval. To je sedm, sedm stránek, snad, a čtyřek. Um, dvanáctkou textem. Takže um, jdeme na to. Takže uh, Chipotle, teda, jedná se o velmi kvalitní společnost s, druho, s dlouhou runway podle datka, i pro růst a skvělými výsledky v podobě stabilně vysokého annual average return, který dosud těžilo z kontinuálního rozvoje řetězce, jenž otevírá nižší stovky provozoven ročně. Něco málo o společnosti. Chipotle je americký řetězec rychlého občerstvení se zaměřením na mexickou kuchyni. Tady máme na obrázku. Burritos, bowls, quesadillas, tacos, salác a tak dále. Nabízící zdravé, velmi kvalitní a čerstvé suroviny, kde si zákazník může upravit objednávku dle svého vlastního výběru a z nespočtu nabízených surovin. Doplňků, omáček a podobně. V Česku ze Čipotli nejblíže přirovnat preské síti fast foodu Burito Loko. Um, co se týče nějak historie společnosti, tak založená Stevem Elsem 1993. V roce 1998, to je zajímavé, já jsem nevěděl vůbec, kdy se společnost McDonald's Corporation stala hlavním investorem Chipotle, měla teprve 16 restaurací a všechny byly v Kolorádu. V říjnu 2006 se společnost McDonald's celá zbavila společnosti Chipotle, kdy v této době mělo Chipotle cirka 500 provozoven. McDonald's tam zainvestoval přibližně 360 milionů dolarů a vybral si při exitu cirka 1,5 miliardy dolarů. Aktuálně má Chipotle 3305 provozoven, z toho 3250 v Americe, zbytek pár desítek Kanada, Velká Británie, pár jednotek Francie a Německo. V současné době pak Chipotle otevírá cirka 250 až 280 nových provozoven ročně, a to primárně v USA. Evropa pak v současné době není pro Chipotle prioritou, kdy se vedení zaměřuje takřka. Výlučně na americký trh, kde má v plánu ve střednědobém horizontu otevřít celkově 7 000 provozoven. A signifikantním znakem tohoto fast foodového řetězce je, že Chipotle vlastní veškeré své provozovny a na rozdíl od konkurence se tedy nerozvíjí prostřednictvím franchízy, jak je v tomto segmentu typické. A pak tam měl takovou pěknou kalkulaci um, um, Radek, kterou jsem přeskočil, protože je trošku složitější, ale tak, ale tady je, když tak uh, tady ještě nahoře. Já jsem si z toho vytáhl tady tohle, takže uh, malé srovnání, proměrná zisková marže v rámci všech restaurací, tedy těch, které uh, McDonald vlastní, jo tady se bavíme o McDonaldu, že teďka, jo, které McDonald vlastní a ty, kde má franchise, tak tam je ta zisková marže 6,3%, a v těch restauracích, které McDonald vlastní, což je asi jenom 5% z všech, které jako nějakým způsobem jako provozuje, nebo které, které, které má, tak tam je zisková marže 15,6%. A Chipotle má aktuálně v průměru ziskovou marži 12%. A toto číslo dále roste, což rozhodně není špatné, jak kdy například ještě před rokem činili čisté marže lehce přes 9%. Takže ta operativa tady zdá se vypadá moc hezky. Samozřejmě, Chipotle roste rychleji než McDonald's, takže až přestanou řekněme růst, tak ty profit marže by měly pravděpodobně ještě růst, tak klidně by teda zdá se mohly být stejné, jako má McDonald's na svých nejlepších restauracích, vlastně, které, které, má sám pod sebou. To je zajímavé. Potom v případě Chipotle tržby eh, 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 hrají taky, taky digitální tržby. Tržby z digitálních prodejů tvoří aktuálně skoro 40% všech tržeb která bych řekl docela překvapivé. Společnost Chipotle se pak v posledních letech zaměřuje na prosazování digitálních technologií, které ještě více posílily její vliv na zákazníky. Například v roce 2019 Chipotle spustil svůj věrnostní program, kdy má aktuálně více jak 33 milionů aktivních členů. Pro srovnání Starbucks, který je obecně považován za zlatý standard restauračního řetězce, pokud o zapojení technologií do svého provozu a nabídku elegantních mobilní aplikace, měl k 1. lednu 23 v uvozovkách pouze 30 milionů aktivních členů. Uh, to je slušné. Společnost Chipotle pak dle svých vyjádření neplánuje do budoucna rozvoj poboček v USA prostřednictvím franchise. Jediná, situace však může být ve zbytku světa, kdy Chipotle červenci podepsalo dohodu o rozvoji francízových poboček na Blízkém východě se Alša Group, společnost Alcha, dobře, se sídlem v Kuwaitu. Mezitím spolupracovala s značkami jako Starbucks, Shake Shack a Texas Roadhouse, kdy má tato v portfoliu tisíců prodejen a kaváren které se rozprostírá po celém středním východě a severní Africe až do Turecka a Evropy. Společnost Chipotle tímto partnerstvím hodlá zrychlit mezinárodní expanzi. O větším rozvoji v Evropě však Chipotle v současné době neuvažuje, když se hodlá soustředit na trh USA v rámci svého organického rozvoje a na Blízkém východě. Prostřednictvím zmiňované Alshai Group, která má v blízké době otevřít první čtyři pilotní pobočky. Tak, pak tady máme sekci valuacej. Tady jenom k tomu uvedu, že velký podíl v Chipotle drží, drží, investiční fond známého investora byla Akmana a to aktuálně téměř 1 milion akcí z celkového public floatu 27,5 milionů. A pak je tady velmi zajímavá sekce s obrázky technologie, kde nám tady <laughs> Radek nazdílel pár Inovací, které Chipotle používá, tak třeba tohle nás je robot Hypen, kdy řetězec testuje automatizovanou kuchyňskou linku pro přípravu digitálních objednávek. Společnost Hypen, která sídlí v kalifornském San Jose, nedávno poskytla časopisu Insider exkluzivní první pohled na to, jak využívá robotiku k výrobě až 180 burrito bowl za hodinu. To je asi šestkrát více, než kolik jich za stejnou dobu dokáže sestavit člověk. Uh, takže automatizace samozřejmě i ve fast foodech jede a pravděpodobně i nadále pojede. to by jsme se tady nedávno o tom, jak rostou paty v tomto segmentu, takže logicky uh, tyhle ty společnosti se více uchylují ke strojům. A i tohle je pro vás čipy, to je robot na přípravu tortilových čipsů, ale nejvíc mě úplně tady autokádo robot na krájení a vyřezávání avokát, který zkracuje dobu přípravy na polovinu. A to musím říct, že to mě teda opravdu <laughs> překvapilo, že existuje robot na, na, na krájení, loupání a vypeckování avokádů. Víte si, kolik času to musí strávit ten zaměstnanec s tím, že to nějakým způsobem udělá, ale hlavně, jak ten robot proba funguje. Jo, to vůbec nechápu. Já se já jsem já si to našel na, na YouTube, jo, podívejte se, jak to, tady bohužel, ten, tady jenom ten proces jako povrchně, jo, tak tady chlapík prostě vysype, vysype plnou avokát do toho, teď si to tady nějak, prostě ten robot přebere, tady, něco se děje, nevím vůbec co, a najednou borec vytáhne, jo, plnou misku, v <laughs> To je úplně úžasné, ale když teda pár vidím, že tam je jak nějak, no nevadí. Uh, Bohužel se mi nepodařilo zjistit, jak to přesně funguje, ale tady vidím, že nějaký automatik, avokádo, peeling, ještě proces, počkejte chvilku. A to bude asi nějaký jiný stroj. No, to jedno. No, uh, každopádně je to zajímavé, že i tady v tomhle uh, probíhá takhle automatizace, takže automatizace skutečně probíhá. A potom tedy ještě. Uh, ještě. kde jsem skončil. Eh, pak tady mají to Chipotle a to je prý drive-thru, pro které je možné předem zadat digitální objednávku. Eh, dnes při je zhruba jedna pětina všech Chipotle eh, v Chipotle eh, Nově otevřená restaurace, které jsou, nebo nově otevřené restaurace, které jsou vybaveny tímto digitálním pruhem, Chipotle, teda, eh, pro vyzvednutí objednávek, vykazují vyšší objemy a vyšší výnosy než tradiční formát restaurací. Tak, teď něco k moutu. Uh, sila budované značky je mout. Rozumím tomu, že pro většinu lidí, kteří nikdy v Chipotle nebyli, tak se uh, bude jednat o pouze uh, další fast foodový řetězec se zaměřením na mexickou kuchyni, kdy nevidí žádný rozdíl. Pak, když se podívají na menu uh, v Taco Bell nebo uh, v Chipotle, nicméně si dovolím tvrdit, že Chipotle je značkou, která vybudovala opravdu velmi silný brand v rámci rychlého občerstvení, jež jednoho dne může být celosvětově známý a silný jako McDonald's nebo Coca-Cola. Podle nejnovějších průzkumů společnosti Piper Sandler z jara 2023, Taking Stock with Teens se Chipotle umístila na třetím místě v žebříčku nejoblíbenějších restaurací mezi téměř 6 000 dotazovanými americkými teenagery. Generace Z si více oblíbila pouze Chick-fil-A a Starbucks. Status značky Chipotle pak posiluje její zaměření na kvalitní a čerstvě připravené jídlo. Hodnocení Humane Society, které se zabývá tím, jak různé potravinářské společnosti zachází se zvířaty, ve svých dodavatelských řetězcích se Chipotle umístil jako druhý nejlepší se známkou A+, hned za Whole Foods Market společnosti Amazon. Potom uh, pricing power. Podle Buffetta je znakem skutečně vynikajícího podniku ten, který dokáže po svých zákaznicích trvale požadovat, aby platili více v průběhu času. Uh, pokud se před zvýšením ceny o 10 musíte pomodlit, a pak máte hrozný. Uh, tak pomodlit, pak máte hrozný podnik, řekl kdysi Buffett. Uh, pokud podnik dokáže zvýšit cenu, musí nabízet něco, čeho si zákazník skutečně cení a co nikde jinde nedostanou. Chipotle v tomto ohledu projevuje poměrně velkou stílu, zejména v posledních několika letech. Inflační tlaky firmě uškodily, protože náklady jsou vyšší u pracovní síly mléčných a papírových výrobků, masa i avokáda. Vedení se touto situaci vypořádalo tak, že vyšší náklady přineslo na zákazníky. Já bych tady jenom doplnil rádku, že tohle je pravda sice, ale tohle je v podstatě docela v pohodě dokázalo dělat spousta těch fast foodových řetězců, takže ti lidi nebyli výjimkou. Nereálný průzkum pak ukázal, že 7% respondentů souhlasilo s tím, že jen 7% respondentů souhlasilo s tím, že ceny v Čipotlí jsou přiměřené, ceně jídla a obsluhy, to je dobrou předzvěstí budoucího zvyšování cen jídelníčku. K managementu. CEO Brian Nicol je od března 2018 na pozici generálního ředitele společnosti a od března 2020 na pozici předsedy představenstva. Od roku 2015 do začátku roku 2018 působil jako generální ředitel společnosti Taco Bell, divize společnosti Jumbrands. Do společnosti Takobel nastoupil v roce 2011 jako ředitel marketingu a inovací v letech 2013 a 14 zastával funkci prezidenta. Před svým působením ve společnosti Takobel zastával v letech 2005 až 2011 různé vedoucí pozice ve společnosti Pizza Hut a další divizi společnosti Jung Brands včetně funkce generálního ředitele a marketingového ředitele. Jedná se tady o veleskušeného CEO, který v Chipotle znatelným způsobem posunul, zejména v postupném rozvoji poté, co v roce 2015 a 2016 spadly akcie Chipotle na dlouhodobá minima v souvislosti se zjištěnou Salmonellou a E. coli, což, je však, což se však podařilo společně, společnosti překonat. Konkurence jsou nějaké názvy. Kdo má Mexican Eat, Moe's Southwest Grill, Baja Fresh Mexican Grill a Rubio's Coastal G Grill. Jedná se o konkurenci, která má 100 až 800 poboček v USA, nicméně vyjímá Baja, která spadá pod MTY Stock není žádná z konkurenčních řetězců obchodovaná na burze. Dále lze zmínit Taco Bell, který byť se jedná o mexický fast food, nelze zcela považovat za konkurenci, neboť se nejedná o příliš autentickou mexickou kuchyni, ale spíše její poameričtěnou verzi. Taco Bell pak lze na burze koupit prostřednictvím společnosti JUM, která zastřešuje mimo jiné i včera známé KFC. Z výše popsaného jsem měl co dočinění pouze s Taco Bell, kdy je Chipotle dle mého osobního názoru neskonale lepším, chutnějším a propracovanějším konceptem. Runway. Počet restaurací, které má fast foodová konkurence, dvojtečka. Taco Bell má celosvětově 8200 oboček. McDonald's 40 tisíc, Subway 37 tisíc, Burger King 20 tisíc, KFC 28 tisíc. Domnívám se tedy, že Chipotle má několik desítek let prostor pro růst a to nejenom v USA, kde management chce mít alespoň 7 tisíc poboček. Připomínám teda, že myslím, že mají teda, bylo naho, nahoře nějakých 3200 nebo takového, takže ten rozdíl je pod, poměrně markantní podle, oproti těm zavřeným řetězcům fast foodovým. Dividendy buybacky, společnost nevyplácí žádnou dividendu, kdy veškeré prostředky investuje do rozvoje a tak dále. Buybacky nějaké oportunistické dělají. A potom ve finále teda zamyšlení nad investiční strategií. Závěrem si pak dovolím nastolit téma, které je nejen mě, ale i patrně mnoho dalších Investorů zajímá. Ostatně velmi často od vás slyšíme v rámci hodnocení společností, které označíte za skvělé, že se dle vaše na, vašeho názoru jedná o mimořádnou společnost, nicméně za tu cenu byste ji kupovat nechtěl, neboť ačkoliv je ten multiple pravděpodobně ospravedlnitelný, tak i zásadí, uh, tak i tak... To není pro vás. Dle mého názoru, jakkoliv je mnoho a mnoho metrik, které jsou zásadní z pohledu ocenění společnosti, tak to nejzajímavější z pohledu ocenění, jak moc dobrá investice koupě akcí pro investora byla, je bez sporu annual average return. A samozřejmě si uvědomuji, že historické výkony v tomto ohledu nejsou zárukou a u těch budoucích. Nicméně pakliže mě výše popsané utvrzuje v tom, že se jedná o výjimečnou společnost s moutem pricing power, ale zejména s dlouhou runway pro důst. Mělo by mě skutečně zajímat, dali takovou společnost kupují na multiplu 30 nebo 40. Vím, že otázka může znít stupitě, ale je třeba si uvědomit, že obdobná společnost je schopna velmi rychle dorůst do velikosti v rámci, které bude již multiple ospravedlnitelný, nicméně pokud ji nikdy nekoupím, protože se bude stále prodávat za násobky, které budou, nebudu ochoten akceptovat, tak se mohu připravit o šanci na skvělé zhodnocení, pakliže chci být eh, eh, v obdobném typu společnosti klidně i desítky let, než tato zcela vyčerpaná, vyčerpá svůj růstový potenciál. Eh, pokud v současné době Chipotle otevírá 250 popoček ročně, tak má minimálně na několik desítek let runway, aby případně jednou dorostla i do velikosti zmiňovaného McDonaldu. V případě Chipotle platí, že annual, average annual return činí od roku 2006 23%, za posledních 10 let to bylo 18%, tady se tady bavíme o výnosu té akcie, jo, nebo zpět, jak ta akcie roste, a za posledních 5 let dokonce 38%. Samozřejmě, že nikdo netvrdí, že dané zhodnocení musí pokračovat, když si uvědomují, že Chipotle je naceněno způsobem, že jakékoliv malé zaškobrtnutí bude trhem podstatným způsobem potrestáno, ale i tak je otázka, tady u této růstové společnosti existuje dostatečný margin of safety. V daném kontextu je pak velmi zajímavé poukázat na stránky Value Investor Clubu, kde bylo Chipotle od roku 2008 několikrát rozebíráno a analyzováno z řad investorské retail komunity kde ve valné většině případů bylo analyzováno z řad, bylo opakovaně pojednáváno o tom, že Chipotle dokonce že je dokonce vhodné na short a že valuace je valuace zcela nesmyslná a že růst musí, se musí zastavit a to zejména z důvodu, že Vojtečka v případě zvýšení cen jídla, které už tak lze považovat za vysoké v segmentu fast foodu, tak čipotli budou klesat tržby a naopak budou se ceny a pokud se ceny nezvýší, tak inflace potravin se bude dále zakusovat do hrubých marží. Další bod, proč to bylo na short dlouhodobě, je ten, že vyšší počet poboček bude znamenat to, že se začnou otevírat pobočky i na druhořadých místech, které nebudou vydělávat tolik jako místa, která byla zvolena v rámci dřívějšího rozvoje, kdy je růst hnán pouze počtem nově otevřených poboček a potom také samozřejmě růst konkurence. Ačkoliv byly představy, No, představované názory, mnohdy velmi sofistikované a argumentačně vytříbené, tak tyto při pohledu do 5. vždycky selhaly, kdy se dnes můžeme pousmívat nad tím, že autorům článku připadala společnost příliš drahá za 300, za 400 i za 600 dolarů. Stejně jako dnes připadá investorům drahá za 1800 dolarů. Mně osobně samozřejmě připadá také drahá, ale domnívám se, že tuto společnost Dovedu překlenout, nebo to skutečnou dovedu překlenout citátem Warrena Buffetta: It's far, far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price. Samozřejmě za 10, 15, 20 let uvidíme, kde se tato společnost bude obchodovat a zdali si udrží své úžasné průměrné zhodnocení. Runway a kvality na to ale, dle mého názoru, určitě má. PS, když se budete dívat do Bloombergu, mrtněte, prosím, na Outlook na další roky, jak to vidí ve své křišťálové koulistíček Bloomberg a 26.10. či reportujíči potli earnings, tak uvidíme, jaké budou výsledky, nějakou slevu pro navýšení pozice bych samozřejmě ocenil a pakli, že byste si na mě po 26. po 26. vzpomněl, podívejte se Bloombergu na aktuální čísla. Fuh, tak jsem to zvládl. Uh, Radku, moc děkuji za, za velmi uh, obsáhlý, a taky velmi kvalitní příspěvek. Věřím tomu, že se líbil i ostatním, když to zabralo více času, tak by to bylo strašně dobře jako pojaté. Um, odkud začít? No tady, tohle, co jste psali, by přišlo strašně zajímavé s tím, jo, že a teď je to problém, který všichni tak nějak jako jsme určitě někdy řešili, že máte nějakou firmu, která samozřejmě pořád jako ve tom vyrostá, je pořád drahá, a pořád oni všichni říkají, že je drahá a potom prostě za pár let jde mnohem výše. Jo. To, tohle byl příklad Amazonu. Jo. Já posledních 12 nebo vlastně, více let více, čtu, co, co, se tak nějak jako, to, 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 jsem zajímal, čtu, jak je Amazon prostě drahý nesmyslně a jak je to úplně šílené, že do toho lidi jdou, že ta firma nevydělává a tak dále. A podobných story je samozřejmě více, ale taky jsou story, kde to bylo prostě pravda. Jo. A na vás jako na investor, je samozřejmě um, najít ty správné akcie, které s budou fungovat, jo? A um, máte pravdu v tom, že pokud firma má dlouhou runway a je schopná opravdu jako dlouho růst, tak uh, bych řekl, že skoro, a, a jako pěkně růst, tak bych řekl, že opravdu skoro vždycky ta cena, kterou aktuálně platíte, tak je nízká. I když je ten vysoký multiple. Ale je to o tom, že opravdu musíte mít dlouhou runway a musí fakt jako růst roky o pěkná procenta, jo. A říkám, tyhle ty firmy jsou podle mého názoru skoro vždycky drahé a vyplatí se za ně připlatit, A celé to je jenom o tom, jestli je ta firma, jo. Um, Hot prostě teďka, když to kupujete, tak ten multiplayer je tam pořád vysoký. Z toho důvodu, že ten trh jim do značné míry věří, že to jsou oni a ten růst tam jako do značné míry je zaprajezovaný, ale samozřejmě, pokud prostě takhle půjdou dál a pokud budou ještě třeba jako beznárodně nějak, tak pravděpodobně ano, ta cena je pořád nízká a pravděpodobně i proto ten akvant pořád drží. No. Mně um, se do těchto firm jakoby nechce moc investovat, právě protože jako nikdy nemám asi úplně tu jistotu, kterou bych potřeboval, abych platil za tenhle ten multiple, ale pokud bych jim měl, tak proč ne? Jo? Takže já myslím, že nad tím uvažujete správně a pokud tomu opravdu věříte a prostě vlastně tu jistotu máte, tak nemůžu říct ani popel. Jako vlastně. S tím Buffetovým citátem. Já určitě souhlasím, jenom je to, je, to, je to těžké do těch typů společností uh, investovat na těle těch multiplech, ale, ale v případě Chipotle se to rozhodně vyplatilo. Jinak uh, já nemám moc co dodat. Vy popsal jste to moc pěkně. Uh, já je znám, taky jsem tam byl, taky jsem to zkoušel, taky mi to chutnalo. Uh, tady ty automatizace, jak dělají, to určitě taky zajímavé. Uh, jenom co to tomu dodat, vy jste to popsal úplně perfektně, díky za to. No a pojďme se teda podívat na, na, ten, na tu akci. A jinak je možná takový tip pro vás, vy to asi víte, ale byste nám nevěděl, tak Pershing Square a Ak Akpanův má vždycky každý kvartál dělá earnings skoly, kde právě probírají ty své pozice, včetně Chipotle, takže si nějaký zajímavý info, co se tam děje, tak nejenom Ending Skull či potli, ale určitě taky Pershing Square doporučuju. Tam to, tam, to, tam to řeší každý rok, a tak každý kvartál. A ta valuace vypadá teda následovně, no, tak 50 miliard dolarů. Market cap, firma nemá v podstatě žádný velký dluh, všechno asi zvládají financovat ze svého operating cash flow. 9,2 miliardy, 14% růst, tržeb a net nějakých 1,1 miliardy free cash flow v podstatě podobná záležitost a ten růst tady je v uh, mid teen jo? Um, nějakých 13, 14 v roce 2021 rostl 26, ale tam asi jak ten covid s tím taky trošku zamával každopádně tohle je asi ten typ společnosti, který je schopen dělat těch 10, 11, 12 uh, roky dopředu, když se podíváme, vy jste říkal, že se trošku do, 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 budoucna, tak Bloomberg to tady víceméně vidí podobně, jo? z nějakých jo, něco mezi 10 až 13 procenty stabilní růst. S tím, že teda pokud by všechno tak nějak šlo stabilně, pokud by ty marže postupně rostly, tak někdy v roce 26 by měly být na dvojnásobku, to hned income, to znamená 2 miliardy, dolarů a tady potom ten multiple bude v tom roce 2026 jako um, tam bude ten marketka, Tam bude nějakých 42 nebo 43 a ten 24 by mohl být nějakých vlastně 24 Jo, takže chce to, chce to čas, ale ono, ono je to tak drahé taky proto, že je poměrně jakoby velká uh, míra jistoty, že oni se k těm číslům fakt jako dostanou. Jo. Uh, to, tohle je věc, kdy vy vlastně děláte pořád jenom to samé, otevíráte nové popočky, zlepšujete operativu a tohle je jako replikovatelný proces a ten trh má jako poměrně velkou vizibilitu do budoucna a taky to je jeden z těch důvodů, proč ten multiply tam prostě vyšší, protože ten trh moc nepochybuje o tom, že to zvládnou. Jo. Kdyby tam byly nějaké pochyby, tak samozřejmě ten multiplay byl byl nižší. Takže ho, to se za tady, ty věci připlatíte, no ale, ale to byste si připlatili i před těmi x lety a, a udělal byste dobře. <laughs> Takže je to zajímavé, no. Mě je to zajímavý a jestli tam máte tu důvěru v to, že, že tohle bude dalších 20 let skvělý a pořád růstej biznis, tak ta cena říkám je stále asi nízká. No. Takže děkuji za fantastický příspěvek, jenom vás poprosím, já, se, já na to asi zapomenu podívat se na to znova, ale když mi napíšete ne úplně 26. zítra nebo dneska, dejme tomu pár dnů čas, Uh, třeba napište mi příští týden někdy jenom, jenom, mail, já jdu, prostě se mi na to a já, na to, já se na to podívám na to či potlí a od teďka kdykoliv mi napíšete tady tohle, tak máte nárok na to, aby se na to podíval, kdykoliv budete chtít, jo? <laughs> takže, uh, takže děkuju. Perfektní. Tak, jsme na 57 minutách, mám poslední uh, dotaz tady od Pavla. Gevorkian, ahoj Jaroslave, chtěl bych tě poprosit o tvůj komentář firmě Gevorkian, po případě se podívat do Bloombergu na čísla, Firmu jsem zhruba před rokem představoval příjem IPO na Pražské burze. Na začátku 2024 by měla vstoupit na hlavní parket Pražské burzy. Jen pro připomenutí, firma vyrábí kovové komponenty pomocí práškové metalurgie. Jejich výroba by byla pomocí obrávecích strojů velmi drahá. Firma má zákazníky od zbrojovek automotiv až po výrobce parfému. Firma má konkurenční výhodu v know-how. Cirka polovinu, polovinu produktů je výsledkem vlastního vývoje dle zadání zákazníka a zákazník nemá možnost výroby u jiné firmy. Firma má až do roku 26 předsmované objednávky za cca 80 plánovaných tržeb vizgraf, kdy vývoj výrobku trvá cca rok a dalších 8 až 10 let tento výrobek pro zákazníka vyrábí. Firma plánuje výrobní závod USA v USA a Mexiku, aby se přiblížila svým zákazníkům a posílala no, posílila výrobu pro americký zbrojní průmysl. Jo, ok, děkujeme za doplnění. A tady máme ta ten graf, jasně, podíváme se na ně. Keywords. Máme tam nějaký čísla? Strašně to je osekané v tom Ubergu, nevím proč, ale ty čísla nejsou úplně kvalitní tady v tom Geworkianu, bohužel. Nemám žádný výhled tady, takže revenue z nějakých 58 a to je jako karent, jo. Bohužel, je mi líto, ale um, je to asi na Bloomberg už moc malé tady tohle. A je to v Česku, bohužel, takže, takže tak daleko asi z páry Bloombergu úplně nesahý. Takže bohužel, Pavle, nic, nic víc tam k tomu nemám. No. A to je všechno. Takže děkuji za pozornost. A dneska máme... Uh, na YouTube XTB takový živý nějaký povídání s ne úplně o trzích, ale máme to vlastně s Tomem Cvernou, tento moderuje a budu tam já a, a Petr Horáček, bude to těm polským akcím, tak jestli nebudete mít večer co dělat, tak se stavte live, můžete se na něco zeptat třeba, anebo si to pak pustíte ze záznamu. Jo, tak se mějte krásně a zítra naslyšenou.